Mlha, smog, smutný pohled na většinu velkoměst a občas padne bohužel i na Prahu. Dnes to snad ale nebude. Ahoj, jsem Daniel Kotula z realitní kanceláře Kotula a každý týden pro vás na tomto kanále připravujeme nová videa o zajímavých místech a věcech v Praze a jak se zorientovat na realitním trhu. Proto budeme rádi, když budete náš kanál odebírat. Děkujeme. V dnešním videu se budeme věnovat kvalitě ovzduší v Praze. Ukážeme vám místa, kde je nejlepší vzduch a taky ta, kterým je lepší se raději vyhnout. Než se ale na to vrhneme, podíváme se na srovnání Prahy s jinými evropskými metropolemi. Přestože se u nás kvalita ovzduší pořád zlepšuje, neznamená to, že je vše perfektní. V zásadě existují v Praze dva hlavní zdroje znečištění vzduchu. Tím prvním zdrojem jsou stálé čmoudící provozy. Asi správně tušíte, že mezi ně patří spalovna v Malešicích. Ta ale není zdaleka tím největším znečišťovatelem. První místo s velkým náskokem bere cementárna v Radotíně. Na druhém místě je pak již zmíněná spalovna a na třetí pozici je paradoxně hlavní čistička odpadních vod na Praze 6. Tím druhým hlavním a zdaleka největším znečišťovatelem ovzduší v Praze je automobilová doprava. A tak, když se podíváme na mapu kvality ovzduší v Praze, je na první pohled patrné, že nejhorší vzduch je právě kolem těch největších automobilových tahů. V centru Prahy je to pás kolem magistrály od Nuselského mostu po Holešovice. Všimněte si, že špatný vzduch se pak drží ještě mnoho bloků od magistrály. Ono v podstatě žádnou mapu k tomu nepotřebujete. Stačí tady strávit pár minut a sami to ucítíte. Mimo centrum je pak špatný vzduch, hlavně kolem Pražského a Městského okruhu, ulice 5. května a D1 na Chodově. Když už jsme u těch aut, věděli jste, že Pražané jsou na prvních místech v Evropě v počtu aut na osobu? Auto tady vlastní v průměru 3/4 všech Pražáků a toto číslo neustále roste. V roce 2000 to byla totiž jen polovina. Dnes udělají Pražané každý den 700 000 cest jen uvnitř Prahy a do tohoto počtu není započtena cesta mimo Prahu a cestování Středočechů. Když to ale všechno sečteme, vyjde nám, že se po Praze uskuteční každý den 1,2 milionu cest autem. A to je docela hodně. Co myslíte? Přitom velká část těchto cest by se dala absolvovat v MHD, což by vzduchu v Praze hodně prospělo. Ostatně, jak vám pravidelně ukazujeme, Praha investuje hodně peněz do MHD a do jeho rozvoje, například do elektrických trolejbusů nebo rozšíření tramvajových tratí. Dejte mi ale vědět, co si myslíte vy. Jsem na vaše komentáře zvědavý. Pro úplnost ještě doplním, že Pražané udělají v MHD každý den 1,8 milionu cest, což je přece jen o něco více než autem. My teď pojďme zpátky ke vzduchu a k tomu, kde je ten nejlepší vzduch v Praze. Možná se budete divit, ale i v centru najdete místo s výborným vzduchem. A tím je Petřín. Teď už víte, proč je vám tady na vaší procházce tak fantasticky. A kdybych srovnával levou a pravou stranu řeky, s přehledem by vyhrála ta levá. Košíře, Motol, Břevnov, Veleslavín, Vokovice a Hanspálka se mohou pyšnit kvalitním vzduchem. Dále jsou na tom dobře třeba taky Kunratice, Bohnice nebo Klánovice, které jsou na okraji Prahy. A pokud je pro vás kvalita vzduchu opravdu důležitá, dali jsme do popisku pod video odkaz na mapu ovzduší v Praze, abyste si mohli vybrat to nejlepší místo pro vaše bydlení. Já osobně jsem docela překvapený, jak průměrně dopadla Letná, kde teď s rodinou bydlíme. A to přesto, že jsou tu dva největší parky v Praze. Zarazilo mě taky, jak hluboko do obytné zóny se šíří smrad z aut, například na Spořilově nebo na Vinohradech. Tím je naše dnešní video o kvalitě ovzduší v Praze u konce. Já hlavně doufám, že to každý rok bude lepší a lepší. A také, že kroky města, jako jsou například nová linka metra, rozšiřování tramvajových tratí nebo právě trolejbusy, tomu pomůžou. Já osobně už auto nemám a popravdě mi vůbec nechybí. A když ho výjimečně potřebuji, raději využiju carsharing. Budu rád, když mi do komentářů napíšete, jak to máte vy. Těším se na všechny názory.
Teď už víte, kde je v Praze dobrý vzduch. Ale co voda? Odkud se vlastně bere a proč to není z Vltavy? Vydali jsme se zjistit i to, kde mají tu nejlepší kohoutkovou vodu a odkud se bere. Video z naší Odyseji vám nalinkujeme dolů pod toto video. Tak se podívejte. Na tomto kanále pro vás každý týden připravujeme nové video o životě v Praze a jak si ho co nejvíc užít. Proto budeme rádi, když budete náš kanál odebírat. Děkujeme a těšíme se zase příští týden ve čtvrtek na viděnou.